Čauves. Takže, před pár dny jsem na Facebook dal obrázek, fotku, kde sedí morčátko a vedle ní sedí křeček. Prostě jsem vyfotil sedící Esmeraldu s mrňavým morčátkem. Seděli vedle sebe, roztomile se tvářili, všechno v pohodě. Za chvilku se tam strhla hrozná lavina příspěvku, že prostě okamžitě, jakmile morče a křeček k sobě přiblížej, tak nastane prostě apokalypsa, jo? Vybouchne svět, zničí se, křeček okamžitě napadne morče a zabije ho, pokouše ho, zardousí ho. Dokonce mi volali z klubu Morčat, že někdo nahlásil můj příspěvek, že prostě mám morče a křečka dohromady, že to prostě nesmí, to je strašný, to okamžitě vás vystěhujou z České republiky a tak. Ale protože já jsem hroznej rebel, tak dneska udělám nečekanou věc a dám morčátko a křečka k sobě na díl než minutu. To nepřežijou, ale nemusíte se bát, nebude to horor. Mám připravené obvazy, vidíte? Mám připravený tadyhle ty čistící hydro, nevím, co to je ani. A to nejhlavnější, mám náplasti s krtečkem. Takže okamžitě všechno polepím je, zalepím je, aby přežili. A ještě ke všemu jsem si připravil rukavice, abych od sebe mohl rozběsněná zvířata odtrhnout. Takže bod jedna je, máme morčátko, který se zrovna hrozně pokakalo. To už asi tou hrůzou z křečka, vidělo křečka a pokadilo se. Takže, když dáte morčátko a přiblíží se k němu křeček, tak morčátko stuhne hrůzou a křeček ho okamžitě napadne a potrhá, zakouše, urve mu ucho, já nevím, vypíchne oko a já nevím, co tam ještě všechno psali. Takže to zkusíme, jak strašně se morče vyděsí a křeček ho zahubí. Ne, ne, už se to blíží, už se to blíží. Anduli, neřvěte pořád, Ježíš Maria, teď je to tak napínavý a vy tam řvete. Vidíte, vidíte, už servou, jo, jo, už servou. A morče strnulé hrůzou, ani jíst nemůže, dáš si? Daj si, jo. A ty taky. Daj si. No. Jo, vidíte? To je fight. Ty jo. Chudinka morče ani nemůže jíst, jak se hrozně bojí křečka. No a křeček, jak je vyděšený. Ne, počkejte, vlastně v obráceně. Křeček napadl to morče a už ho rdousí. Pod krkem ho drží. Daj si oříšek. Daj si Esmeraldo oříšek. No. Daj si mandličku. Hele, co mám mandličku? Jo, vidíte, křeček začal rdousit mandličku. Kam si dala? Kam si? Ty jsi dala do bříška. Chceš ještě jednou? Chceš oříšek? No, daj si oříšek. Oříšek, no. Jo, fight. Hunem, rveme oříšek. Takže, vidíte, jak se strašně perou? Je to hrůza úplná. Jako, řekněme, kdyby jsem k morčeti dal, já nevím, potkana, nebo fretku, nebo něco, tak netvrdím, že ho nemůže napadnout, jo. Jako určitě bych se bál, ale řekněte mi, jak takovejhle křeček s takovouhle malilinkatou pusinkou okamžitě prostě ve vteřině napadne morče a začne ho rdousit. Co teda? To si to moc nechápu, podívejte se, jakou má putinku. No. To popáš, jo. To je dobrý voříšek, vy. No, a vidíte i morčátko, jak je strašně vystresovaný a jak hrůzou ani jíst nemůže. Chceš ještě, počkej, ještě mám mandličku tady. Ne, mandličku ne, tak už mám jenom, chceš tohle? Rozinku, jo, ňamíka. A tady máme poslední oříšek a víc už nemám. No, vidíte to, je to strašný. No, tak hele, rvěte se, ať mám z toho fighting. Fight video, krvelační.
musí krev cákat na všechny strany, už nemám, už si toho nacpala plný pupíček. Ty jo, hele, takže už mám 4 minuty u sebe Křečka a Morče. Takže to je průser jak hrom, hele. Teď budu vyloučený z klubu Křečku, z klubu Morčat. Přijde na mě sociálka, odebere mi Morče, protože ho strašně trápím a terorizuju. Vidíte sami, jak je hrozně vystresovaná. A Křečkovi dají náhubek a strčej ho do klece, aby náhodou nepokousal něco jiného, ještě někoho jiného. Tak honem, honem, koušete, ať můžu využít nové náplasti s krtečkem. Jsem si chtěl koupit, měl jsem původně dobu ledovou, ta mi došla. Teď jsem si chtěl koupit nový a oni měli jenom princezny. No a to nejsou drsně chlapský ty, že jo, náplasti, tak co si nebudu kupovat princezny. Tak jsem si koupil drsně chlapskýho krtečka. Počkejte, vidíte. Takže se nemusíte bát. Je, ty jsou hezký. Takže se nemusíte bát. Kdyby Křeček napadnul a pokousal Morče, hned mu dám na prdel takhle náplast. No, tak jsem vám chtěl ukázat, ať tohle nikdy neděláte. Jo, hlavně to doma, prosím vás. Ježiši, nezvi Pepíku, to je strašný. Hlavně to doma nikdy neskoušejte. To můžou dělat jenom krotitelé v cirkusu a v zoologických zahradách, který mají 50letou zkušenost s chovem dravé zvěře. Tak, teď jsem to řekl správně. No, takže jo, takže vidíte, co se stalo. Úplně mi Křeček roztrhal Morčátko. Chudinka, podívejte se, co z ní zbylo. No jo, vidíte to? Je úplně na kousky. No, úplně rozkousaná na kousky. Chudinka, Edunka, viď, no, Křeček tě celou roztrhal. Nic z tebe nežbylo. A ty, Křečku, s náhubkem, kde seš? Počkej, ať mi tam nespadneš, prdelinko. Ať mi tam nespadneš. No, no. Ano, ne, vlastně, ne, ne, Křeček zlej. Ho nemusím si vzít na něj rukavice, bojím se ho. Je, papa, no hele, vidíte, jak je agresivní? Vidíte, jak je agresivní, jak kousal rukavici? Hele, hele, jo. Fighting Křeček. Ty jsi prdelka malá, viď? Ty jsi taková malá prdelinka? No jasně, že jsi malá prdelinka, to víš, že jo. Tak jo, takže tohle nikdy doma neskoušejte, nedělejte to a okamžitě to video nahlašte, že je strašně závadný. Tak jo, mějte se hezky, řekni papa, papa, tak čau, zase příště.